Ty vole, dobrý kelte. Asi to mám. Co se zvedlo kolo? Kelte, jak se stalo? Zvedlo se mě kolo, no. Stalo kolo. To jsem zabral vzadu. A mě jsi celý. Dobrý. Dík. Kelte, ty už se zahazuješ to kolo, ty už se kolo nebaví, jak se budu táhat do tom lese. No, je to jich nervozně, že to plambá. Kurvý, jo. A nebo Kelte, jestli chceš, tak já tady mám oranžovou pásku, můžeme to přejet páskou. Mám v batohu.